hledáte dům v okolí Oder? A co byste řekli na dům tady v Jakubčovicích? Už za malou chvíli vám jeden ukážu. Mé jméno je Martin Štěrba a více než 5 let pomáhám lidem s koupí a prodejem nemovitostí v okrese Nový Čín. A je tento dům to, co hledáte? Pojďte se podívat dál. Dům je na kraji obce Jakubčovice nad Odrou. A to pouze 4 km od Oder. Dům je v původním stavu a dosud byl využíván jako víkendová chata. Na dvou podlažích je dost prostoru pro ubytování, ale i společné chvíle s rodinou. Na zahradě stojí garáž a několik ovocných stromů. Tak co říkáte? Stane se tento dům vaším novým domovem? Nebo třeba chatou? Zajímá vás více? Chcete přijít na prohlídku? Tak mi ještě nezavolíte. Mějte se pěkně a těším se brzo na viděnou.